Welcome to our next episode, looking ahead to the 2020 World Junior Ice Hockey Championships. Today, we're going to be taking you to where all the good stuff's going to be happening, the arenas in both Ostrava and Trinec. Now, behind me is the arena here in Ostrava, the Ostrava Arena. You may remember it from other such hockey championships, like the 2004 and 2015 men's IIHF World Championships. You can get here very simply. The tram from the city will bring you right to the door. Arena je historicky s významnými sportovními událostmi spjatá. Od praktického jejího zprovozenění v roce 1986 se každoročně tady odehrávají významné evropské světové šampionáty, tenisová utkání v Davis Cupu, Fed Cupu. Z těch nejvýznamnějších můžu vzpomenout mistrovství světa v ledním hokeji seniorů v letech 2004-2015. Mistrovství Evropy v krasobruslení z roku 2017, byl tady šampionát žen v basketbale, světový šampionát, mistrovství Evropy ve stolním tenise, v kulturistice, těch akcí je strašně moc. Z hlediska zázemí pro sportovce jsme připraveni dobře, protože hala je vybavena dostatečným množstvím a dostatečným zázemím pro konání obdobných šampionátů. Behind me here in Trinec, the second venue for the 2020 World Junior Ice Hockey Championships, the Verk Arena, opened roughly 5 years ago. It's a fantastic modern arena. The good thing is as well, if you're coming by train, it's only around 15 to 20 minutes walk from the station. Věřím, že jsme připraveni dobře, a protože tato hala je opravdu nejnovější halou, tak jsme s přípravami neměli nejmenší problémy. Velkou akcí byly repre utkání se Slovenskem a Srbskem, s tím, že asi průbířským kamenem trošičku pro nás byla zkouškou největší Davis Cup Česko-Francie, a tady jsme si opravdu odzkoušeli multifunkčnost celé naší arény. Mistrovství světa juniorů je největší akce s dosahem mezinárodním a jsme si vědomi, že v Třinci asi nic podobného se už nebude v blízké době takhle opakovat. Je to hokejová akce sice, ale věřím, že i sportovně je to největší akce, kterou může Třinec přivítat, a tato arena.